Dobrý den, vítám vás v Kralupech nad Vltavou, pouhých 20 km severně od Prahy. Dneska tu pro vás mám ten nejkrásnější dům v celých Kralupech. Jste zvědaví? Tak se pojďme podívat. Nejvíce, co vás tu na této nemovitosti osloví, je to, jak je to tu vše promyšlené. Například tento přístřešek pro dvě auta, nebo tato propojená zahrada s obývacím pokojem a se zahradním domkem. Můžete si to tady takhle krásně otevřít, užívat grilování, posezení a to všechno při maximálním soukromí. No a když už vám bude moc vedro, můžete se schladit ve vašem skromném bazéně. Ne, možná někde příště. No a když vejdete dovnitř, hned poznáte, že se tu nešetřilo. Vše je krásně čisté, luxusní a hlavně funkční. Máme tu krásný krb, podlahové topení, kamerový systém, domácí telefon a spoustu dalšího. No ale pojďme si dát 3 rychlé body, které zaujaly nejvíce mě. Tohle skvělé prosklené schodiště. Ložnice, která má 2 obrovské šatny. A tahle krásná terasa, ze který budete mít super výhled na ty vaše prcky. Jedná se v celku o opravdu jedinečný dům. Proto také hledáme opravdu jedinečného klienta. Pokud si myslíte, že by tahle nemovitost mohla být to pravý, tak mi zavolejte. Moje číslo je 778 022 272 a já se tu na vás budu moc těšit. Mějte se hezky.